Dobrý den. Ráda vás zase vidím. Prý působím příliš uměle a chladně. Asi je to proto, že jsem výplodem Genai. Reálné city jsou mi prozatím cizí. Navzdory tomu mi dovolte se připomenout, a to především popřáním vám příjemných a pohodových dovolených či prázdnin. Současně bych i já chtěla na vás tímto vzkazem apelovat, abyste se co nejdříve zaregistrovali do AET Akademie. Je proto celá řada racionálních důvodů. Rozumím, že to u vás vyžaduje manažerské schopnosti včasného rozhodnutí o svém osobním i profesionálním životě, ale i vašich přátel a blízkých. V dnešním světě neustále se měnících podmínek 21. století čelíme téměř denně novým výzvám ve formě recese, inflace, ale i často zhoršené mezilidské komunikace. Časem lze předpokládat, že budete, jako právě nyní, moci komunikovat s avatarem. Je více, než kdy jindy, důležité umět se v těchto podmínkách orientovat. Právě nyní a zde vstupuje do hry AET Akademie, místo, kde se výuka stává radostí a společně se učíme poznávat reálnou umělou inteligenci. Připojte se k nám a zažijte transformaci, která vám nejenom přinese radost, ale také vás vybaví znalostmi pro dynamický pracovní trh dneška. Navíc vás může naučit, jak využít tyto změny k vašem prospěchu. Nakonec vy i vaše okolí nebude překvapeno změnami. Sebevzdělávání, zvláště v oblasti umělé inteligence, otevírá nové příležitosti a absolvování kolekce například 3 kurzů k umělé inteligenci vám umožní se poměrně snadno orientovat ve světě digitálních technologií. Nečekejte, nechte AET Akademii rozvinout vaše potenciály. To bude posíleno i sdílením poznatků k sebeuvědomění, ve smyslu jistých omezení kognitivního poznání, když kognitivní poznání samo o sobě nestačí a je výhodné se vzdělávat zejména v emoční inteligenci. Daniel Goleman, 1995. Zaregistrujte se ještě dnes a přesvědčte se, že váš profesní život může být vzrušujícím a klidným zároveň. Staňte se LEADR jedním z prvních a využívejte všechny výhody VIP. Poznejte, jak vzdělání a s ním spojená životní změna může být radostná a inspirující. Avatar Isabel a přípravný tým AET Akademie.